Ahoj, já jsem Ksero. vítám vás u dalšího videa, zároveň posledního videa tohoto roku. Uh, já jsem jenom chtěl to video začít takhle. Uh, chtěl bych vám moc krát poděkovat za rok 2020. Tenhle ten rok byl pro můj kanál a celkově jakoby pro růst můj, co se týče tady jako tanků a, a dělání v obrovský. Za rok 2020 jsme hitli nějak 3000 subů na YouTube. Uh, bohužel jsme byli nuceni se přesunout streamama na YouTube, ale uh, díky tomu, že... YouTube má možnost členství, tak díky vám. Podařilo se vám nastřádat za asi dva nebo tři měsíce, co je to členství spuštěný. Nějakých 80 členství, což je fakt jako mnohem víc, než jsem čekal, když jsem to zakládal. A moc krát vám všem děkuji za podporu. Vám všem platičům i všem neplatičům je to úplně jedno, i tím, že na mě koukáte. Lajkujete, komentujete videa, tak i to je pro mě podpora. Doufám, že se vám můj content tenhle ten rok líbil. Mm, přemýšlím, jaký do roku 2021 udělat změny. Rozhodně začnu vás tady malinko tízovat. Uh, stay tuned, protože v lednu 2021, pokud všechno bude dobře, tak uh, budu spouštět svůj první produkt. Nebudu říkat vůbec zatím nic víc, dozvíte se, vše, se všechno včas. Ale tak na to rozhodně stay tuned a můžete mi do komentářů napsat jaký formát nebo jaký typy videí byste třeba chtěli vidět. Nebo třeba jaký typy streamů byste chtěli vidět. Ty streamy by, by, by možná byly jako lepší rada. Tak jo, díky moc, byli jste tenhle rok skvělý a doufám, že tu se mnou budete ještě teda nějakou nějakou, nějakou dobu v roce uh, 2021. Uh, jako poslední bitvu roku 2020 tady na YouTube jsem se vybral bitvu z té 2020. Tenhle ten tank mi padl, když jsem otvíral, uh, když jsem otvíral bedničky z vánočního eventu. Je to tank, který jsem strašně prostě nechtěl, je to strašně špatný tank. On sice dostal nějaký trošku buff, ale furt to je strašně špatný tank. A mně se povedla tady ta bitva. A jako... Je to sice jako zajímavá bitva průběhem, zajímavá bitva výsledkem, ale jako já vám řeknu, že prostě jeden tady z těch enemy hráčů, už se nepamatuju který, tak měl prostě 700 bitev. Já nevím prostě, ale součet bitev všech hráčů tady toho týmu, tak prostě byl méně než, než počet mých bitev, pokud si dobře pamatuju. Uh, na Perle Dynasty prostě jste 20 /20, já jsem milonel na mid, absolutně jsem nějak jako nečekal, že z toho něco vyjde, prostě jsem hrál 20, 20 jako od toho tanku nikdy nic nečekáte, protože je prostě nesmyslně špatný. A budu si tady dávat nějaký rány. Ale co jsem chtěl říct, já mám opravdu pocit, že prostě na mých 67 tisících bitvách prostě hraju něco nebo v, v, v něčem jako bot matchmakingu prostě protože nevím, jako když máte v enemy týmu se 70 tisícema bitvama prostě tři týpky, co nemají v součtu ani, ani prostě, nevím, pět tisíc? Tak to je něco špatně, podle mě. Nevím, to je jedno. a, a prostě je tahle ta bitva, hele, klasicky, jo, je to ukázka, že se vám prostě musí sejít úplně všechno. Musíte mít hloupý spojence, musíte mít mega hloupý enemáky. Musíte malinko aspoň přemýšlet. Tadyhle jsem zkoušel ránu na tu KV3, bohužel mi nevyšla a tady bude v celku taková teďka nudnější část, kdy já vždycky předtím, než prostě reloadnu, tak ten JT prostě mi znemožní mu dát ránu. Emil, Emil, to tady trošku přepálil spoza toho rohu, a pěkný high za 451. No a všimněte si, jakože kepujeme. My jako ho docela jako hodně kepujeme. Zkoušel jsem ráno tomu JT, on se opět na mě natočil. A to je tím, že kepujeme tři. Což já jsem nechtěl já jsem já jsem jako a furt jsem si říkal tak jako pojedou dekepnout nebo nepojedou dekepnout nebo jako jak to bude No a v momentě když jako fakt jsem viděl že to kepne tak jsem vyjel z toho kepu Protože já jsem ještě chtěl samozřejmě damage A všímám si tady nalevo medek Takže dopínám 49 ale už v tu chvíli to je 3v5 To když není jako úplně růžový No já tady Uh, teďka budu dávat ránu do Jachtigra, do vany, klasicky úplně bez problému. No a pořád tady hraju tady tu medovou pozici, že jo, safe za tímhletím monumentem. Uh, na mě nekouká, zapínám Adreo, posílám vykřičník, k motor. No a je to 1v5. Já mám tady za, zatím v klídku do, jako 2000 damage. A od teď to začne být zajímavý. Všimněte si, že mají tři tanky na ránu, což se mi hrozně hodí do karet. KV-3 na dvě, já jsem zatím furt full HP, mám 18,55 HP. Nevíme, kde je ta t 25 dvojka, Teda víme, kde je ta t 25 dvojka, uh, o kterém tanku nevíme. Vo e Emilovi víme, vo j víme, vo Panterovi nevíme. A v, ale ale jako, zajímavý je, že vo, vo Panterovi nevíme celou bitvu. Takže já jsem si v tu chvilku říkal, jakože hm, on by mohl být dopínám tady uh, 25 dvojku a teďka, jo, tady hraju prej jako bot. To mě, já, já, hraju se vyplým takže já jsem tyhle ty zprávy v té hře vůbec nezaznamenal, protože, a to je přesně důvod, proč mám vyplej dopínám jak ty Protože by mě to prostě úplně trignulo a já bych to pokazal kvůli tomu. Tak mě zajímá, co bude klučina psát, protože já jsem to ještě sám neviděl. Tak, tady si teda jedu pro Killshot do Emila, Nechal jsem si dát tu ránu. Asi jsem si ji nemusel nechat dát. Ale... No pr a prostě už tady píše, že vidí, že chce nějakýho juicy Kolobanova. No tak divný. Je. Co jinýho. Dávám ránu KV-3. KV-3 absolutně nestíhá zareagovat. Už má 4 killy, 3000 damage. Z 1v5. Už jsem to zredukoval na 1v2. E, zajíždím dozadu. KV-3 bouncuje. Trefuje mi štíku. To neměl šanci probít. A Panther podle mě byl afk a přijel prostě, prostě, až teďka full HP. Takže já se teďka jenom úhlu vůči té KV3, co nestíhá vystřelit, To uh, docela pepegáč, já se tady pojišťuju ránu. Stále jako, v té KV3 jsem nedostal ani ránu. No a teďka vidím, že se tady rozpadlo auto, takže vím, kde je Panther, zapínám Adro. Panther nestíhá vystřelit. Už mám pět kilů, no a asi vám je jasný, co se teďka prostě stane jako není teďka nic jednoduššího ve světě tanků Blitz než Outplaynu Pantera. Mám vykřičník, dávám 500, dohořel za 351, 851 na ránu, děkujeme. 1v5 kolobanov, 47 6 český půlovka. Já si myslím, že s takhle špatným tankem takováhle bitva je úplně... A tuplem, když se ten tank jmenuje 2020, tak to je úplně ideální bitva nakonec roku 2020. Samozřejmě M -ko, zajímavost byla, byla to moje čtvrtá bitva s tím tankem, čtvrtá. M-ko válečník, high Calibre, půl kolobanov, je tady reaper, nebo rozparovač. To znamená, když dáte tři kily po sobě třema ránama, 14,28, base, 16-14-14 efektivita, ten tým hrál prostě úplný nic, tady ty, ty čtyři týpci VZ to VZ to a uh, sučko něco málo nastříleli. Takže tak, já si myslím, že taková fakt jako for fun bitva, nic epického, ty hráči byly strašně špatný. Emil prostě 2000 bitev hráč, sučko 1600 bitev hráč, GT 8000 bitev hráč, 4000 a ač, no to je jedno, 2500, 700, tak tohle byl ten 700 hráč. A 2000. Panter měl 37 winrate, jo. Prostě to v součtu není, prostě ani. Nevím. Jako, halo? Uh, nevím. Nevím, co se děje s tím matchmakingem. Ten vánoční matchmaking je úplně šílený. Uh, pokud chcete, a pokud. Hello, challenge, jo, guys. Já vás challengeu. Uh, já jsem pár dní zpátky streamoval a strašně se nedařilo. Za 17 Vitev jsem měl 26 win rate. Já vám říkám, že takhle špatnou sešnu jsem neměl Beze strandy třeba Třeba rok, roka půl A je z toho zatím záznam pro členy Pokud na tomhle videu Dáte 300 lajků Tak vám tenhle ten záznam Z té strašně špatný sešny A ten stream je docela sranda Tak vám ho zveřejním Pro všechny Nejen pro členy Takže to je na vás Pokud chcete Hytněte uh, tam ten like button Uh, pokud se vám video líbilo, rozhodně taky můžete hodit palec hore do komentářů, mi napište teda něco, cokoliv. Něco o těch videích, streamech na příští rok, nějaký nápady, co si myslíte o téhle době, je o té 2020 a td, a td. A uh, nic jiného, než vám všem ještě jednou poděkovat za sledování, ještě jednou poděkovat speciálně uh, membrům za podporu tady toho kanálu, moc krát si toho vážím, guys, pokud byste i někdo další chtěli podpořit. A kdybyste chtěli třeba mi pomoct zaútočit na 100 členů, tak uh, odkaz na podporu je v popisu tady toho videa, hnedka první link. Tak jo, ještě jednou díky moc, mějte se zatím fanfárově a zatím ahoj. Jo a všechno nejlepší do nového roku, guys, ať se vám daří. Nen, nen v tankách, to vem čert, ale hlavně v životě. Ať se zdraví. Ještě jsem to sem chtěl vložit do toho videa. Mějte se, ahoj.